Tady bude podávající, to nemusí si sedat to jedno. Tak. Můžeme? Můžete natáčet, můžete poslouchat. Budete si se usmívat, nastává slavnostní chvíle. Vážení snoubenci, podle zákona o rodině a se manželství... Ještě ne. Pane starosto, počkejte chviličku. Takže, vážení snoubenci, svědkové, svatební hosté, dovolte, abych vás uvítal po zaněsení obecního úřadu Rakice. Představuji vám oddávající. Dnes vás bude oddávat pan David Hoffman. Dovolte, drazí hosté, abych vám představil zde přítomné sloubence. Ženichem je Adam Melkus, nevestou je Julie Filová, já vám představuji svědky ženicha, je to pan... Co jsem říkal? Adam Bubíček, promiň, pardon, Bubíček, tak. Svědkem je Jan Kanecký a Sabina Březovičová. No? Tak. Prosím, pane starosto. Vážení snoubenci, podle zákona o rodině se manželství uzavírá souhlasným prohlášením muže a ženy před svým obecným úřadem a svědky, že spolu vstupujete do manželství. Táží se proto vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství přítomnou nevěstou Julii Filovou. Rovněž vás, nevěsto, se ptám, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem Adamem Kuštem. Zde jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní úřad České republiky, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Současně prohlašuji, že budete uzavírat společné příjmení školy. Prosím, abyste si v upomínku na dnešní den a jako symbol vašeho manželství navzájem vyměnili smluvní prsteny. Na prsteníček, ano. A dali si první manželské políbení. No, na to máš. Rychle! Představu si Tak nás. No, tak teď pojďte ruku. Na čelo jí polip, tak je to. Dobrý, tak. Takže snoubenci shodně prohlašují, že jsou známé okolnosti, které by bránily uzavření manželství, navzájem znají svůj zdravotní stav, zvážení úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny. Žádáme vás, abyste na potvrzení tohoto sňatku podepsali. No, nejdříve poprosím nevěstu. Prosím. Tady, paní. Ne, ještě můžeš si. Tady, tak. Jenom příjmení, tak. A fotíš, Filipe? Moje současně fotí?